Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu smetánek. Připravila jsem si 250 gramů tvarohu. Já jsem si vybrala tučný, protože to chci pro děti. A ty to vyskáčou. Ty nemusí hlídat linii. Dvacet gramů smetany, 30%. Kdo chce, kápne si trochu vanilky. Nebo si dá pravou vanilku, nebo jenom vanilkový cukr. Jedna, dvě, tři, čtyři. Polévkové lžíce cukru. Já dala krupici. Ten tvaroh, tu bábovičku krásnou trochu poruším. Nasadím metlu. A šleháme. Vyšleháno. Trochu jste si užili rambajzu, ale doufám, jste to přežili. Robota. Na stranu. Skleničky. Sem. Jdeme plnit skleničky.
Skleničky jsou naplněné. Jdeme zdobit jahodama. Venku řádí popeláři. A my máme hotovo smetánek s jahodami. Jdeme do lednice zatuhnout a můžeme mlsat. Dobrou chuť!